Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Známý vynálezce František Křižík se narodil v Plánici. Pocházel z chudé rodiny. Maminka byla posluhovačkou a přivydělávala si tím, že chodila pro pečivo do Klatov. Právě v jejich stopách je již 16 let pořádán pochod. Za podpory města Plánice byl pro účastníky akce vypraven z Klatov autobus. 200 lidí se sešly před farou v Plánici. Letos teda musím vypíchnout, že nějakou zvýšenou propagací této akce, tak mě velmi překvapil zájem o tu událost, takže jsem docela koukal, když na Klatovském nádraží bylo 120 lidí a museli jsme ještě přiobjednávat dodávku, za co děkuju klubu turistů z Klatov, který se o to zajistil. Myslím, že je to takové krásné setkání, jednak lidí navzájem, těch turistů po roce, nebo že to je setkání s přírodou, s tou turistickou nebo s tou historickou krajinou a začínáme tedy takovým požehnáním na cestu do toho dne, ale chtělo by to být také požehnáním i do celého roku pro ty účastníky. Požehnej vám všemohoucí Otec i Syn i Duch. Já bych chtěl poděkovat panu faráři a ještě bych vás chtěl upozornit, máme na cestě připravenou tanku. Jestli jste si tady vyzvedli doplňovačku, po cestě budete mít modrou fáborku, týba vždycky sklenička s otázkou. Já vás v půlce trasy někde vás překvapím a budete se třeba moct zeptat na věci, které nebudete vědět a třeba vás i občerstvím. Přeji vám příjemnou procházku, počasí nám přeje a hlavně se bavte. Tak jo, děkuji vám za účast. Pochod byl založený před 16 lety a vlastně iniciátorem toho pochodu byl pan farář Monsignor Žák, který jsem přišel jako farář. A tak ten jako měl rád tady lidi, chodil hodně po procházkách, no založil tady i různý ty kluby, spolky. No a strašně rád chodil i na to Habarticko. Chodil pěšky, chodil s kamarádama, s Petrem Mastným a došel až do Klatov a potom říkal, no tak to by byla nádherná procházka pro všechny, je tady krásně. No tak se začalo chodit jako do těch Klatov. Prvně, když jsme šli, tak nás šlo 28. Během cesty je možné nahlédnout do kostelíků nacházejících se při trase do Klatov. Ta mapuje místa, kudy chodila před lety Křižíkova maminka. My na maminku zazpomínáme právě pochodem Křižíkovou stezkou, která je vede přes Vracovy, Kydliny, Obice až do Klatov, kam chodila Františkova maminka pro pečivo a jeho prodejem si přivydělávala na živobytí a na Františkovou studia. Nedílnou součástí pochodu je postava paní Křižíkové, která nese nůši s rohlíky. Tak prostě paní Křižíková začala s námi chodit asi nějak už od toho druhého pochodu. Byla to paní Marie Palusková a ta s námi chodila pravidelně taky. No teď už je jí 96. bude letos, takže v domově důchodců. Ale nahradila jí už v loni paní Františka Svobodová. No a je to jako prostě vzpomínáme tím na maminku pana Křižíka, která vlastně chodila dvakrát v týdnu do Klatov pro rohlíky a ty nosila většinou na zámek, no. Kdo si mohl tenkrát koupit nějaký rohlíky. No takže prostě tím to je vzpomínka na tu maminku, na tu paní Křižíkovou, no. Ta jako byla. No a ještě vám chci říct takovou zajímavost, paní Palusková, která jí jako představovala, tak se znala osobně s naším rodákem Františkem Křižíkem, který sem chodil a navštěvoval jejího tatínka, takže ona ho jako jedna z mála, už je to pamětnic. Ahoj! Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že vše ty kradnu, len já čerpám. To je hrozný, co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Slidáček.